Jo, to je na zítra, aha. Tak sorry. 18:00 Eva a Vašek. Ne, to mám tež blbě. Ten včerejší. Takže kurde, skupina Alkáči. Ne, Alkaline. To jsou ty baterky v těch... Jo, to je podle těch baterek. Přesně tak. To zebrali tomu Mirkovi z té motorky. Ježišmarja, jak se může někdo jmenovat podle baterky, ty. Alkaline, no. Tak to bude alkalický koncert. Ty jsou, Sici jsou z Napa jedla. Tak jsem se dozvěděl. Počkej, já jsem myslel, že jsou z Havířova. Ne, z Havířova je až ta další, to je Nightwish. Jo, Nightwish, originál z Havířova. Ano. Pak tu děcka bude Nightwish z Havířova. To je ale revival, bo na originál jsme neměli prachy, jo? Bo všechny prachy šly na mě, že? Tak. No,